už. To je krásné. Oj. Lidi, pište něco, lajkujte. Já se nenudíme zkrátka. Zkrátka. Ale potom to bude. Tak jsem taky tou motu, že jo? No asi. To proč jsme ji dělali, takže jo? Kamo jo, jde to, krásně úplně. Jo. Mhm. No krásně, nevím, jestli tomu dá říct, ale dobrý. Zkrátka to ne, jo? Obočí, tak to je trapasný. Hej, kolik jsi tam toho dal? Je trošku víc. Tady to můžeme dobrat. Baví to. Wow. Jak se to bude dělat velký, Ani? Jako moc velký ne. Ježiš, to stačí, kámo. To moc asi ty to máš potom mít. Jo. Podle mě jo. Podle mě i jo. Delná. To dá za právo. Jo, tu máme velký, no. Nesnáším pracovat s tady tou hmotou, už si v životě neudělám, jo? Co tady tohle? Dej! Ono pak, když to tím štětcem rozmažeš, to je dobrý. Tak si to rozmazavec, taky to. Můžu dělat kamou. Tyho, čuji, vlastně, to je. Tak vážně stíháme? Počkej. Já si potřebuji setřít z tohoto. Vezmi z toho rozpálně. Dáš s koudem, vole, tebe to máš lepší. Cože? Nic. Krása. A jsem to tady viděl tak. Bylo jako zkouškový vlastně. Komu 17 lidí proč, jako? Ne, musíme nějak zapomenout. Asi se reálně odstranit nějakou to. Krásný. Kamu neču takhle dementně, je to saraň. Ok, až to už mi tak řekni, jo? Jo. Řeknu. Já už ti teda říkala něco o tom florbalu. Ne, takhle. Je to třeba extrémně málo, ne? Jak to mi bude stačit? Tak jakože víš si, tak taky nevěděla, jak to bude.
chvíli je venku sluníčko. No, to nemám úplně prostřed, víte. Co je pojď povídat? Ok. Lidi, proč něco? No? Kádi? Kam to dobrý, ale? Teď se asi musí dělat do kruhu. A job? No. Bude se napsat, která chce božka. Aha, žádná. No, ani jedna, že ani jedna, no. Co děláš? To propadlo. Co propadlo tím propadím? Kámo, to je jako fakt těžký, ale... Kámo, ještě... Když se... Slovo... Aha, ok. Ty vole... Kámo, to je fakt nahou. Jo. Ukáž přesně, jak to má být ještě. Když jsem mobil, se kákám, protože to nebyl mobil už. Počkej, počkej. Jo, takže čom tady se ještě udělá takhle kroužek. Jakože, který vidla baba. Jo. Oni to dělají z papíru, kámo. No ještě ti to říkala. Ale to třeba napadlo. Ne, nevypadá to tak dobře. Kámo, musím udělat třeba tady to. Basic, chápeš? Jako tohle. Co taky už dobrý. Ne, já nejsem jakože... Jako možná to chytám fakt. Já jsem dement. Co jsem dělala? No, někde tam, tak korektor. Kde? No. Ten text. Strašně temný. Vrát jsem se s tím strašně nahou. Myslím, že na to jako bude make-up, jo. Jo. Kam Borka to měla namíchaný. Kámo, to fakt stačí málo, koukej. Borka se úplně udělá hodně, ale koukej, pak skoro se to tam dá jen trošku. Tak kámo, my máme úplně jinou konzistenci než ona. Nebo jsem to udělala hodně hodný. Ale to bylo za hodně lepevý, kámo, tak to neudělám. Já se to už asi vypnám stream dám. Já bych trošku nechala. Kámo, tak stejně to nic ani ne.
píšou teďka. Kam jdete, jak se to vyrobá turmol?